Petrovicích na Příbramsku se v sobotu 12. listopadu konala velká sláva. Místní hasiči dostali do svého užívání novou požární cisternu značky Tatra. Více se dozvíte v naší reportáži. Mrazivé sobotní odpoledne přivítalo 12. listopadu 2016 občany středočeské obce Petrovice u Sedlčan, aby společně s místními hasiči slavnostně převzali novou výjezdovou cisternu Tatra. Slavnostní akci, při které byli přítomni i zástupci hasičského záchranného sboru středočeského kraje, krajského sdružení sborů dobrovolných hasičů a sousedních dobrovolných sborů, požehnal místní farář. Na financování prvovýjezdové Tatry se podílel fond zábrany škod České kanceláře pojistitelů částkou 2,5 milionu. Středočeský kraj přispěl prostřednictvím fondu podpory dobrovolných hasičů a složek IZS s dalším milionem a zbytek doplatila obec. Ve výběrovém řízení vybrali zastupitelé dodavatele nové cisternové automobilové stříkačky firmu THT Polička a 1. říjnový den do Petrovic dorazila z brusu nová Tatra 815. S požární nástavbou, která kromě nádrže na 4900 litrů skrývá ještě potřebné prostory pro uložení hasičského náčiní a nářadí. Pro nás je to skutečně velký svátek, protože jsme hasičům předávali nový cisternový vůz pro vlastně ten prvotní zásah. Přínos je v tom, že vlastně nahrazuje starou liasku, která je z roku 1988 a bohužel v posledních letech jsme s ní měli problémy po té technické stránce. Samozřejmě byla stále ve výjezdu, ale tato nová technika je vyspělejší, samozřejmě to užití je daleko širší. A co je pro nás hodně důležité, tak je, má téměř dvojnásobný obsah vody, veze 4600 litrů. A protože jsme zhruba 20 minut od první stanice, která k nám dojede jako profesionální, tak ten prvotní zásah je pro nás strašně důležitý a jak dlouho u něj vydržíme, tak to zachraňuje víc těch škod nebo zmenšuje ty následky tím, že to, té vody je dostatek. Další vybavení nadstandardní, které teda v té Tatře oproti liasce je i osvětovací stožár, takže i zásahy v noci, které byly velmi komplikované, máme teď vlastně stanované tím osvětlovacím stožárem. No, je to nová technika, vynikající vůz s úžasnými jízdními vlastnostmi. Prakticky už jsme se strojníky jezdili každý týden v neděli kondiční jízdy, aby si vlastně, než dáme do zásahu tento vůz, aby si to zkusili. A ten výkon a jízdní vlastnosti jsou jak v osobním automobilu, takže velmi, velmi dobré. Bylo vidět, že na oslavu té události, vlastně toho slavnostního předání tohoto vozidla přišla skoro celá obec. Jak vůbec probíhaly ty oslavy? Musím říct, že jsem pozval jednotky, kterých u nás v Petrovicích, byť nás je pouze 1330 obyvatel, tak máme 10 hasičských sborů v 18 místních částech, což bych řekl, že je trošku rarita, ale to hasičské hnutí je u nás jednak historicky zakořeněné, ale je to o tom, že jsme na periferii okresu a kraje a svým způsobem se musíme především spolehat sami na sebe. A hasiči u nás nejsou jenom ti, kteří se starají o techniku a v případě nouze zasahují, starají se také o práci s dětmi, dělají kulturu v těch jednotlivých osadách, společenský život a vždycky se vlastně na ně můžeme spolehnout, když v obci potřebujeme něco vybudovat, tak jsou právě ti hasiči, kteří jsou nám nápomocni, dýchají s námi. Byli tady i hasiči z jiných okresů. Jak to máte se spoluprácí právě s nimi? Jak jsem zmínil, tak jsme na periferii okresu, ale i kraje, takže jeden ze sborů, který se kterým spolupracujeme v rámci mezikrajské spolupráce, je Chyšecký. Milé nás překvapili, protože nám přivezli také ještě jeden vůz, tentokrát tedy dortovou liasku. Každopádně ta vzájemná pomoc je strašně důležitá, protože některé ty osady, které jsou skutečně na těch hranicích okresu a kraje, jsou velmi těžko dostupné a ty dojezdové časy nebylo možné garantovat v těch 20 minutách, že se tam nějaká jednotka dostane. Proto i ta spolupráce s tím jiným krajem je velmi důležitá a musím říct, že na skvělé úrovni. Tak samozřejmě z toho mám radost, protože
každá vesnice, která dostane takovou techniku, tak je to přínos jak pro obyvatele, tak samozřejmě pro dobrovolné hasiče. A myslím, že bych jim chtěl jenom popřát, aby se jim dařilo, aby z toho auta měli radost a vždycky z toho vjezdu, aby přijeli v pořádku. No tak především mi velice potěšilo, že pan starosta Petrovický si na mě vzpomněl. A co říkám, že ta Tatra je v těch nejlepších rukou, protože petrovický hasiči to byla vždycky špica. A zároveň si myslím, že ta Tatra je tady i velice oprávněná, protože dojezdový vzdálenosti ze Sedlčan i s Příbrami do Petrovicka jsou takový, jaký jsou. Takže moc a moc fandím, moc a moc jim přeju, ať jim ta Tatra slouží. Hned v neděli 13. listopadu vyjížděli hasiči s touto novou technikou k náročnému zásahu. Do rybníka u osady Zahrádky sjelo na namrzlé vozovce auto, ve kterém uvízl řidič. Muže se podařilo pomocí dvou spojených žebříků zachránit a následně za spolupráce s profesionálními hasiči z rybníka vyprostit i havarovaný vůz. Zásah byl stížen mrazem minus 6 stupňů Celsia. Silně podchlazený řidič byl předán do péče lékařů záchranné služby.